říká, že máš prostě oteklý ty nohy, že to máš prostě nafouklý jak balón. Já nevím proč. A vítejte u dalšího videa z Minecraftu. Našli jsme hromadu železa a první spawner na pavouky, což je fajn. Takže brzy, jakmile budu mít dostatek věcí, tak udělám spawner na pavouky. Už se na to těším. A víš, jak to udělat? XP farmu, a to je jedno. A víš, jak to udělat, tu farmu? Jo, já vím, jak se dělá XP farma. XP farma na pavouky, ty mrňavý, je docela těžká, protože oni stejně hitujou ty mrtky. Je úplně jednoduchá, dělá se to tak, jak se to dělá, jen se nad to nedá kovovej, ten železnej. Ale teď já to vím, já jsem to stavil s Davidem. Železné okýnko se tam nedá, ale dá se tam pod tím půl blok. Já už jsem to dělal na 6 serverech. Chodec smrdí spálenýho. Kam jdeš? To bude asi počítač. Ne, ten tak nevím. Výborně, další železo, výborně, jdeme rovně. Rovně. Skvěle, to mě dá 3,5 srdíčka dolů, to je hodně. Tak hovno. Tam nic není. Tyjo, tolik vypáleného žrádla tady mám, tyjo, to je super. Podívám tady. Prvně ty napichováky mě začínají srát. O, železo, další. Rio, železo. Cigón. Kronik železo. Železo je fajné. Fajné, fajné, fajné. Fajné, fajné, švajné. Nevím, prostě byl random generátor. Au! Nemáš, tady je kostí, já ho zabiju. Sypni zmrde! A, zombík spadl. Ty pičko, co jsem... Kama, jsem se asi posral. To se dobře vychytá teďka. Ach jo, ty seš mamá. Ale dobře jsem to teďka načasoval, to bylo dobré. Mám tady Pepsi ještě celou, ty. Dělal by to do toho rumáru. Teď jsi se zasral, já už jsem cítil, že jsem se mnou posral. To se nikdo je. Ty píču, já už jsem se lekl. Kámo. To není ofice. Já už jsem se lekl, že banánovi změkl. Aspoň jsem to nemusel říkat já. Si můžete podat pacičky oba dva. Pozor, další zombík za tebou, Rio. Výborně, je mrtvej. Další zmetek je mrtvej. Au, vajc. Vlastně, dopadnu přímo obličejem na kraj. Co se mi směješ? Ha. Pojď za mnou. Víš co, baráne? Já budu gamer, jdu kopat pod sebe. Počkej. Ale já na ty minimapě vidím jistině, což je celé dobrý. Takže tu. Já jsem si musel vycraftit hodně těch kamenných krumpáčů. Výborně. Můžeš to vykopat. Něco slyším. Že bychom měli kousek od baráku, to je spamnat na zombiky. Já jsem našel dva na pavouky. Já jsem teďka taky našel tvůj andežit, to nechci ten materiál. Co ho to, ale já jsem v kejvce a nemám krumpáč. Takže ty jsem zase našel diamanty, kurva. Tak si to označ. Já diamantama. Jak se to mám označit, ty vole? Report na tebe. A ne, teď napiš si na jakých si souřadnicích. A já to nemusím psát, já stejně najdu na každém rohu. Tu pičení, chuť. Já jsem se ztratil někdo. Ale já po sobě teďka hodila. Ale to není kurva, oni mají aimbot, to je tak napíková jeskyně, kurva. Jo, počkej, já u sebe nemám torčky. Aha. Já asi torčky nevyužívám, protože mám stejně to jasná makku. Jsem se žel podívat hlova, nic tam není. To je doprava. Počkej na mě. Já mám to v Minecraftu jasná 1000%, takže já nepotřebuji torčky. Jo, tady je ten spawner, asi musím napsat souřadky. A já musím si zapnout písničky, bezpečně čak to nežvlád. Jo, ale ne, že to bude hrát na hlas a nechci si šet žádné vymývárny, jo? Cože? Zakra, já potřebuji krumpáč, nepůjčí pomoc. Krumpáč? Já si musím zkontrolovat prdel, ty vole. Prosím tě, grupáč potřebuješ ty, ven co?
Tady jo, tady lazury, nechceš ho vykopat? Můžeš normální kameny jim ten lazury. Nemusíš to kopat železným. Nech jo, opět za mnou. Nechce se mi načít Spotify, to je odborný. Dobrý, jo, mám 11 lazurytů. Já jsem taky našel. Přijde, že Spotify je lepší, tam jsou aspoň ty písničky na hlas to. Jo, tak nevím, až ho mám já. Vždyť to železo všechno nevykopala, vždyť je ještě tady. Aha. Nech jo. Tak co je zase s tím? Ten no, lazurit, fajn, jsem se konečně vykopal, tak je nahoře. Na tom to mohlo trvat na zapnutí Spotify. Jo, koukám, ještě ti hodím ty 3 železa. Já to mám na random. Tady. Teďka křupne. No dobrý, tak si myslím, udělat tak. No, teď. Teď, jo. Takže tady je spawner, takže teď budeme kopat do vrchu. Počkej, kolik mám železka? 23? Čajný. Vypálené. No. Pojďme. Jo, takže, počkej, třeba tady. Tady se bojím těch skeletonů, ale. Dobrá, ty skeletoni mají aimbot. Kopej prosím tě železným, ať ho hned nespotřebuješ. Kdo tady dělá ty cestičky v té krapníkové jeskyni? Já? Aha, tady jsou nějaký dlouhý schody dolů. No, tak to jsem já. Jestli tam jsou aj schody udělané jako schody, tak to je moje. Počkej na mě. Jo, počkej na ní. To jí utíkáš. To je normální, já jsem si na to zvykla. Ještě jedno tam je. Kdy je, že nízko. Vole. Počkej, jaká to je úroveň? Čím se to dává? F3. Minus 14, to by mohly být. Počkej. 3, 4, 5, 6 tady třeba. Já vidím jenom na té minimapě takovou dlouhou čáru prostě. Ježiš, ten ale Blackstone se těší tak na hovno. Nebo Deep Slate teda. Vidím aj na minimapě, že někdo našel to. Amethyst. Jdeme dál. Hele, já jsem to věděl. Aha. A železný kopáč. Co mě podkopáváš, sakra ženská? Chtěl by to enchant. No. Hello. Ty sketo. A. Sakra nepodkopávej mě. No jasně, budu těžit hlínou, že jo? Sakra jo. Nepodkopávej mě. Ty jak banán, kdyby tady byl, pivla. To je správná žena. Ty... Jak to má vypadat? Mě to začalo bavit. No jasně, ale... Počkej, já musím být lávou. Kolik potřebuješ na enchant? 2 diamanty, že? Ne, jo, já už je dělat nebudu. A dělat jsem nějaké sejante. No to no, obrovská. Myslím si, radši mě hlídej, já budu kopat do vrchu. Bože lidi, chápete to? Jo, všichni to chápou. A je to správně. Zná pohyb. Fuj. A další. Chichí. Kde jsou? Jo, tady je další. Co děláš? Nic zatím. Zatím nic, že jo? Totiž nevyfotil souřadky. Našel jsem rudit. Rodit. Redstone nový prášek.
jsem back, jsem slyšel pro tu polivku. Chceš jít ven, jo? Já jsem si to nevyfotil. My máme barák, teda kde máme místo pro to, víš. Tak když tak si vykop tady tu měď, co tady je. Já se těším, až s tím mědě se budou moc dělat nový bloky, ty vole. A ne jenom hromosvod a to je všechno. Teď ještě z toho můžeš dělat aj schody. Mhm, ale teďka půjdou i dveře. To jsem viděl, ty vypadaly pěkně. Přup. Dveře a další mědí věci. Ale až v pozdější aktualizaci, jo. Dá, jako server se dá aktualizovat na novější verzi, ale ty věci nový tam nebudou. Mhm. Možná, nevím, třeba to Aternos upravil. Pochybuju. Na to, že žijou jenom z reklam. To je docela dobrý. Já si myslím, že mi aj někdo přispíval. Tak reklamy, jasně, logicky, ne, a tady ty placení servery. A lidi servery. Ostatní, co si platí lepší server. No, teď jo, a taky ty, co jsou placený, že jo, ty ostatní. No, teď jo. Jak jsme vysoko teďka? Ne, 70, skeleton. Ty pičo, skeleton, výrovně. Kámo, v armorovaném brnění, ne, nech mě bejt. Sakra, nepodkopavej tě zase! Kámo, a dost vymrdaný skeletoní, já chci mod na Já ty skeletony nesnáším. Tak to dej napis full, ne to. Já fakt nesnáším skeletony, vole. Zase mě zabije skeleton, nic jinýho. Ty jsi špatný, to by zabral skeleton. Ale mě to mrdá, protože ten skeleton ti ubere 3 hápka, vole. A střelí za chvíli znova, ty sračka. Tyhle mě skeleton ještě nezabil, banáne. Creeper! No, našel jsem železo. Jdeš to? Nainstalovat si ten fabrik a dát si tam to? Journey mapu? Já už to zapomněl. A ty máš vlastně ten jiný launcher, jo? Ty to můžeš stáhnout normálně. Ne, nepotřebuji mapu. Au. Pojď zpátky. No jo, hodí se to. Když jdeš, tak máš ten pokojní. Pojď trošku vzadu. To je najednou výhoda. Výborně. Tak, co se týče vanily. Jako na hardcore to asi úplně fungovat nebude, no. Počkej, kde to sakra jsme v nějaké... Hello, kdo banane. Tu sakra kopal díru velikostně 8x8? Ahoj, tady hezky vedle mě prošel kousek. Pojď za mnou. Jak jde dál, ne, prostě. Aha, my jsme kousek odvenci. Ničeho, ale... To je dobré. Když meš aspoň. Tyjo, dvě chemy. Venco. No. No, tak jsme normálně kousek, teda u tvého baráku je vstup do díry, ty jsi tam asi kopal. Jo. A když tam půjdeš pak dolů, jak kdyby chodbou, tak narazíš na spawner. Nice. Takže když tak, jestli se ti bude chtít tobě, tak můžeš udělat ten, víš co. Jo, jo, jo. Ale ne, já osobně to mám na YouTubeku, já jsem si to dal i do mobilu, takže já vím, jak to postavit, už jsem to stavil. Jo, okay. Já se půjdu podívat dál za banánem, jak to děláš, jo, takhle mezerník a skákat pořád. Co? Tak, Rio, no v tom tunelu je to načesno, můžeš jenom takhle běžet a skákat. A mezerník se vybrát. Navíc, ne? Ne, to je lepší, ono rychlejš běží, že jo, potom. Já vím, nejdřív se vyprázdní, co se týče, že dáš věci do beden, ne že se vyprázdní, když to vyprázdní. Ty to prdele. Jamo, to jsou takový hovno jeskyně, já jsem se tady ztratil. Čemu je ten tuf? Tuf? Z toho taky budou to, nový věci. No jasně, 5 skeletonů vedle sebe, to je určitě na normál tohleto. Co to je? Co to tak rychle běží na ty minimapě? Ty tečky jsou fialový, co to je? Ne, to pír. Ne, já fialový mám právě iPlish, víš? No.
Ne, mám minimapu totiž. A ty to zříkal. Nevím, že to bylo i Minecraft. Ten se rád opakuje. Jo, papoušek. No, papoušek. Papoušek, kakadu, posral si hlavu. Super. Takže. Ale nikdy jsem si neposral hlavu. Ale proč boty? Jsem to hlavu. Zase jsem našel diamanty, hej, já to můžu dělat. Do ucha. Je, ty to krapníkové jeskyně, pěkně odporná a velká. Je, gangbang dostanu. Nechci gangbang. Zase prší, bože. Bože, vypni ten déšť. Bože. Au, se spadl na krapník. Ne, nevypni ten déšť. Proč? Když si tam něco uvidím, tak... Kde? Tak teď na ty minimapě nevidím vůbec nic. Jo, díky. O, čapka! Dýchání. Pod vodou. Výborně. Ty máš... Tady už mám 30 dí a ty vole, protože... Ty máš zrovna tou čapku? Pár bloků před sebe, ale... Aha. Toho zlata jsme našli. Jo. A jsem jenom 200 bloků od baráku. A teď se chci dostat zpátky. Kde byla ta koblostonová cestička, ale Creepera jako nechci potkat jako takového kamaráda. Hej, díky. Mám gatě. A ještě je to. A nic. Asi mi nezbývá nic jiného, než kopat nad sebe. Jau. Protože jsem se ztratil. Kam tě deštící Creeper Altram tě zavede? Já jim budu zpívat. Jo, já když jsem zpíval, tak Filipovi šli FPSka dolů. To byl Adamko. Hromadně dolů. A i Filipovi. Ne, to byla Adamka hlavně. Jo. Mhm. Že jste měl na píču klompy internet, ten koko. Počkej, ale to byla i Filda, protože on se stěžoval, když jsem zpíval v GTAčku. Že... No jo, jenže Filda měl chvíli na píču klomp, ale pak už se pařil lepší. Jo, takhle. Ale on má na píču 3050, takže mu to stále. Mhm. Já vezmu Rio ty dvě dýně a udělám sakra. Já nevím, jestli jsem... Au. Je píčovina, tady ta jeskyně, fuj. Sakra, nedávej tam tady ty věci! Rio, co tam dáváš ty věci, proboha? Teď jsem říkal, že ty věci se budou dávat vedle. Nedávej tam ty věci, proboha, sakra, ženská. Tam nepatří. Teď jsem ti říkal, kde patří ty věci. Tak je tam přestan dávat. Á, bože. Co? Á, to je to planet. Jak se může objevit tuto pane z jeskyní? Že? Co? Já to mrdám, já jdu těžit jinam normálně. Jo, mám si dělat smoložky, řekl. Ale ne, ty jeskyně jsou tam na píču tady ty, já nesnáším. Já vím, že jsem tam slyšel utopence v té jeskyně. Ty jsou strašně na hovno, ty na jeskyně. Ty byl ve vodě přece. Jo. Mě říkají si, že mám pár krumpáčů, já se chci dostat jenom nahoru. Tam tě bručou nová cesta zavedla. Hoši, kde jste? Doma. No vidíš, banán je doma, tak mi můžeš dát ty tři železa. Cože jsem umřel, vole. Jo, Ria ti nese ty tři železa, co jsi nám dal. Zpátka. Zpátka.
Splátka. Skládka. Splátka, oslíku. Splátka. To je jak ten cigán volá na tu policii, že někdo dělá bordel a on je. Kde bydlíte? Splátka. Je to na ruky. Yo, what the fuck? Vedle železa tu pijem. Hej? Okej. Okay. Ale jenom jeden. Co? Ale tam bydli někdo jiný, banan bydli dole. Pravo. Pravo. Ne vlevo. Rovně. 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 A doprava. Mámhle, skrz dveře. Marane, kde seš? Marane. Baran spí. Baran je tady. Aha. Jo, tak pojď za mnou. Polí. Jednoduše, prokopu se nahoru. Může na mě nespadne štěr, to by mě zase zabilo. A půjčka za Projána na jem kyblíku, tady má železo, tak si ho vem. Nebylo by lepší spíš teda vodorovný. To proč? No protože jak budeš takhle běhat furt dokola. No já si říkám, půjde mi to pak hrát. To je v pohodě. Není v pohodě. Je to v pohodě. Ne, nesymetrický, fuj. Ty jsi nesymetrický, prosím tě. Když to budu dělat já, ty dýně. Aha. Víš? Ty máš pšenici a to pole a já mám dýně a melouny. Prosím tě, dej mi to. Já nemám řepu. Jo, já jsem dala do té truhly. Jo, ty jsi dala do té truhly. No a ty jsi pak někde schoval. Já jsem mu nikde neschoval, je v té truhle pořád. Jo? Ano. Jo. Já jsem mu nikde neschovával. Nekecám. Jeta. Necháš ty dýně, Vanále? To je melon, ty vole. Tak to je můj melón, to je můj melón. Nahážo? Nestav tu! Koupl z toho nové vlohky zemkra. Jo a když tak ti řeknu, který hrad budu stavět. Jmenuje se ten hrad Hrad Veveřín. Tak si to běž najít zatím, jo? Veveřín. Veveřín. Takže tam budou veverky, jo? Nebudou tam veverky, nechat to nebude. Co to ta? Hej, jako únava z těžby? Ty si ze mě děláš piťo, ty vole. Vypadni, ty vásky to. Ach jo. Pevninu jsem našel, pevninu. No ale chci ho strč do prdele. Tak jo. Tak jo, teď to. A tady byl něčí rozestavěný nether portál, tak tady si hned majznutý... Páne, jak jsi tam vidím? A pomoc! Tady je ten portál, nikdo se nehlásí? Ničí to nehlásí. Fuj, okay. Já nechci vidět ordena. Nikdo se nehlásí, ten portál, tak si to vezmu na Instagram. Ale, já mám v kyblíku lávu. Co je s ním? Já ti to naliju do baráku. Ty, jak si jde ty. Dobrou chuť. Co? Ha? Ježišmarja! Co jsem to proboha? Kam jsem se to zase dostal? Jakým kriplům? To je krafťák uprostřed něčeho. Kolik potřebuješ obsidianu? 4? 5.
10. Na enchant. No, 5. 3. Nevím, tady je nějaký portál nedodělaný, tak si možná si přijde. Ale ne, ty vole, nedodělávej ho, já se nechci portovat potom. No však říkám, že tady je nedodělaný portál, tak si vezmu ty obsidiany na enchant. Ne. Nula. Nikdo se za tě nepřihlásil, už byla pozdě. Je to moje. No. Jo, Rio, tady máš malouny. Tady, dej si. Nik. Je, počkej, já jsem ti dal všechny. Dej mě půlku. Co za to? Jo, co za to? Zesílení zdraví, a to je sakra k čemu? Tak pusu. Pojď sem. Nechci. Mu. Zlobíš. Oh, nezlobím, já jsem hodnej přece. Když spíš. Cože? Já když spíš? Co? Protože chrápeš jako prase. Až úplně chrápu. Než nádobí. Tak jo. Tak jo. Chudáš ty. Hello, dá. Já s tímhle se loučím dneska.